Zdravím tě, já jsem Peter Cháron a v tomhle videu tě provedu 10 skutečně nejstrašidelnějšími místy na světě. Nečekej, že ode mě uslyšíš to, co jsi slyšel už 1000krát od všech ostatních. Ostrov Panenek, les Sebevrhu, horu Křížů, hrad Houska nebo ukrajinskou Pripyat znají všichni, ale podle mého to ani nejsou ty nejděsivější lokace. Já tě vezmu do míst, o kterých jsi nikdy předtím ani neslyšel. Naši cestu začneme ve Finsku. Uprostřed lesů, nedaleko obce Parikala, se nachází jedno z nejděsivějších míst v Evropě. V místním parčíku nehybně stojí více než 550 betonových figur s velmi znepokojivým vizuálem. Přestože většina soch vyobrazuje lidi, jejich tělesné proporce jsou mrazivé. Vyhublá kostnatá těla, zapadlé oči a ďábelské úškladky. A aby to bylo ještě horší, některé sochy mají v ústech skutečné lidské zuby. Tento surrealistický park už více než 50 let rozšiřuje místní dělník Veijo Ronkonen. Umělec je samotářským podivínem a fotografie jeho tváře se na internetu téměř nedají dohledat. Sám o publicitu příliš nestojí. Představ si, že bys na tohle místo zabloudil úplnou náhodou a ještě třeba v noci. Konec konců, takhle vypadá park po setmění. Za druhým místem se musíme přesunout přes oceán až do amerického státu Nevada. Právě zde totiž stojí jeden z nejděsivějších hotelů světa. A pokud máš strach z figurín a klaunů, jako jsou třeba Pennywise nebo Art, noc bys zde určitě strávit nechtěl. Místo se jmenuje Clown Motel a na klauny narazíš skutečně všude, ať už v interiéru nebo exteriéru. Na každém kroku se nacházejí figurky děsivých šašků, ať už jde o drobné porcelánové panenky nebo loutky v životní velikosti. Všechny pokoje působí velmi strohým, nevlídným a stísněným dojmem, přičemž v každém z nich jsou namalované podobizny nejslavnějších filmových klaunů. Hosté často hlásí podivné zvuky, šeptání nebo klepání na dveře v době, kdy na chodbách nikdo není. A aby toho nebylo málo, hned vedle motelu leží starý hřbitov, kde jsou pochováni dávno zemřelí horníci, kteří tragicky zahynuli při práci v místních dolech. Není tedy vyloučeno, že kromě hrůzného vizuálu motelu na psychiku návštěvníků působí i paranormální síly. Zůstaneme v Americe, ale přesuneme se o kus dál do Filadelfie, kde stojí jedno z nejhrůzostrašnějších muzeí na světě. Mitrovo-lékařské muzeum je učiněným panoptikem lidských deformací a nejrůznějších tělesných abnormalit. Vystavují tu zdeformované lidské lebky, znetvořené dětské plody ve sklenicích s formaldehydem, lidskou kůži, vzorky Einsteinova mozku, enormně zvětšené lidské střevo postižené Hirschsprungovou chorobou a další exponáty. Taky zde uchovávají takzvanou mýdlovou ženu. Tělo pokryté zvláštním mrtvolným voskem, který vzniká pouze ve specifickém prostředí. Návštěvníci zde často cítí podivnou tíseň, jako by je něco sledovalo. Možná za to může atmosféra vyvolaná všemi těmi podivnými exponáty. Ale co když jsou to duchové těch, jejichž těla jsou zde vystavena? Každopádně představ si, že by tě v Mitrově muzeu omylem zapomněli při zavíračce a ty jsi tam musel přečkat noc. Nyní se vypravíme do federativních států Mikronésie. Kdo by to byl řekl, že v tomto exotickém ráji se nachází jedno z nejděsivějších míst světa? Laguna Truk. Pokud trpíš talasofobii nebo submechanofobii, tohle místo pro tebe bude jako stělesněná noční můra. Jedná se totiž o velké podmořské vrakoviště. Během druhé světové války zde americká armáda zničila desítky japonských válečných lodí, letadel a ponorek, které dodnes zůstávají na mořském dně. Potapiči zde narážejí na kostry vojáků, plynové masky i osobní předměty posádky, které tu leží už přes 80 let. Mnozí tvrdí, že ve vodách laguny cítí přítomnost duchů a slyší podivné zvuky. Je to jen sugesce, nebo se tu stále ozývají hlasy padlých vojáků? Teď zamíříme na Sicílii. Ve městě Palermo se nachází místo, kde můžeš pohlédnout smrti přímo do očí. Pod povrchem najdeme ponuré kapucínské katakomby, ve kterých se vystavuje více než 8 000 dokonale mumifikovaných těl. Všechny mrtvoly jsou oblečeny v dobových šatech, jako by stále čekali na své poslední rozloučení. Nejslavnějším exponátem je takzvaná spící kráska. Dvouletá Rosalia Lombardo, jejíž tělo je tak zachovalé, že to vypadá, jako by pouze spala. Tvrdí se, že tato dívka čas od času otevírá oči. Mnozí návštěvníci zde cítí nepopsatelné mrazení, jako by je sledovali stovky prázdných očních důlků.
Jsou to jen nehybné relikvie, nebo tu stále obcházejí duše zemřelých? Vracíme se do Ameriky, ale zůstáváme pod zemí. Ve městě Cincinnati existuje rozlehlý komplex nedokončené trasy metra, jehož výstavba byla náhle přerušena v roce 1928. Celkově se jedná o 4 opuštěné stanice metra duchů. V dlouhých kilometrech opuštěných, potemnělých a schátralých tunelů nacházejí útočiště jak krysy a drobná zvířata, tak bezdomovci a narkomani. Ale možná, že i něco horšího. Lidé, kteří se sem odváželi, vyprávějí o tom, že slyšeli ozvěny kroků a tiché hlasy, viděli stíny pohybující se ve tmě a měli intenzivní pocit, že je někdo pozoruje. Těžko ale říct, jestli ti, jejich přítomnost návštěvníci spozorovali, byli skuteční lidé z masa a kostí. Opět zůstáváme v Americe, jenom se musíme přesunout do Filadelfie. Zde se nachází naše další zastávka, nápravné zařízení Eastern State. Kdysi to bývalo jedno z nejstřežnějších míst světa. Věznice vznikla v roce 1829 a praktiky, kterým byli vězni podrobováni, zanechali ve stěnách budovy zlověstný otisk. Mnozí chovanci propadali šílenství nebo přinejmenším depresivním stavům. V celách katakomb bývali drženi v naprosté izolaci a ti nejhorší byli připoutáni k takzvané šílencově židli. Na té se nemohli vůbec hýbat a bylo jim odpíráno jídlo a pití, až dokud jim nezačal selhávat organismus. Nápravné zařízení kdysi hostilo i poměrně slavné kriminálníky, například legendárního Al Caponeho, který tvrdil, že ho zde pronásledují duchové jeho obětí. Ani dnešní návštěvníci se tu necítí příliš dobře. Prohlašují, že slýchají záhadné hlasy, vídají stíny pohybující se na chodbách a dokonce občas narazí i na strašidelné temné postavy v kápi. Vracíme se do Evropy, tentokrát do Lisabonu. Zde totiž najdeme velmi bizarní nemocnici. Nemocnice jako taková je místem, na které se asi nikdo z nás dobrovolně nehrne. Ale co teprve, když je to nemocnice pro panenky? V hlavním městě Portugalska již od roku 1830 funguje krámek s názvem Hospital de Bonecas, který se specializuje na opravu panenek. Mnozí z plastikových pacientů už jsou jenom znetvořená stará torza bez končetin. V prostorách krámku najdeme stovky bezvládných tělíček, hlav s prázdnými očnicemi a přihrádek s utrhanýma rukama a nohama. Někteří návštěvníci popisují, že slyšeli divné hlasy nebo viděli, jak se panenky nepatrně pohybují. Předpokládá se, že některé panenky jsou prokleté a jejich majitelé je sem odložili schválně, aby se jich na dobro zbavili. Za dalším děsivým místem musíme zamířit na sever. Prokletá fara u vesničky Borgvatnet je bezesporu tím nejstrašidelnějším místem v celé Skandinávii. Stojí zde již od roku 1876 a děsivé incidenty, k nímž za jejími zdmi dochází, už děsí veřejnost po několik dekád. V chatě je možné zarezervovat si nocleh. Jen málo kdo z odvážlivců však zvládne vydržet až do rána. Uvnitř fary se míhají temné stíny, předměty se samovolně pohybují a návštěvníci často vyprávějí o podivných zvucích, včetně klepání, kroků na schodech, vrzání houpací židla nebo dokonce tlumeného vzlikání. V zrcadle se údajně zjevuje Madonna a známé jsou i přízraky 3 plačících žen. O mexickém ostrovu panenek už slyšel každý. Věděl si ale, že něco podobného máme i v naší vlastní republice? V obci, která se poněkud cynicky jmenuje Rváčov, se nachází tzv. Dům oběšených panenek. Jde o chalupu, kterou zdobí celé tisíce loutek a figurek. Některé jsou napíchnuty na ostré bodce, jiné se houpají na provaze. Majitel Lubomír Votava je excentrickým mužem s pohnutou minulostí, která zahrnuje celostátní pátrání i napadení reportéra TV Nova. Tento muž z panenek údajně čerpá energii. Tvrdí, že když zapálí svíčku a hladí panence do očí, je schopen spatřit tvář dítěte, které si s ní před lety hrálo. Psychologové tvrdí, že zvláštní koníček pomáhá Votavovi bojovat s temnou částí své osobnosti a potlačovat nutkání k agresivitě. Já jsem Petr Cháron a tohle bylo 10 nejděsivějších míst světa. Dej mi posledních pár vteřin, pokud se ti video líbilo. Osobně mám creepypasty moc rád, asi stejně jako ty. Bohužel mám ale pocit, že mnoho creepypast sice přichází s originálním nápadem, ale kvalitu příběhu nakonec sráží neobratné psaní, nelogické momenty nebo slabé vyvrcholení. A dokonce i ty creepypasty, které jsou vymyšleny dobře, nakonec úplně pohřbí strojový český překlad. Přesně tohle se snažím změnit. Zahraniční creepypasty překládám kvalitně a napravuju v nich veškeré chyby a nedokonalosti, aby byly ještě děsivější. Kromě toho píšu i vlastní hororové povídky, za jejichž kvalitu i děsivost dám ruku do ohně. Všechno najdeš na One Hero Hero za bezkonkurenční cenu 3 € měsíčně. Každé podpory si velice vážím.